Máme tady bývalého rozhodčího Gorane, tak teď se podívej na Lahůdku. Prosím. Mávnutý offside z autu. Myslíš, že může být offside po autovém hazování? Tak co já si pamatuju, možná se pravidla mění a už taky to máme jinak, ale co já si pamatuju, tak to tak nebývalo. Vždycky z autu offside nebyl. Není, no. Neměl by být. Tohle trvá, no. Tohle trvá, ale co, tak jako asi se dá říct, jenom stane se, že to je nějaký zatmění? Stane se, no. Já si myslím, že taky, když jsem tady byl naposled, tak před měsícem mávnuli offside v anglický lize z rohu. Jo. Si to rozehráli a on zvedl offside potom, takže, nebo ve Španělsku to bylo Villarreal, nevím, něco takového, ale prostě stane se to. No. Já byl koukat na přeboru, na přední kopanině a tam stoper chtěl dát, nahrát míč golmanovi a útočník toho druhého týmu to vystihnul. A jenom vidíme, kdo začít takhle to, takže offside, a tak jsme se smáli teda na trbě. Gorane, nebyl jsi to ty? Mohl být. Tohle se může stát, ale jako měl by podle mě hlavní rozhodčí mu říct, to bylo z autu. Jako měli by nějak komunikovat. Jo, někdo zareagovat. Nebo čtvrtý rozhodčí, když oni mají ty komunikátory, ne? Tak přesně na tohle to má sloužit. Možná ten asistent z té dálky... Já nevím, mohl si myslet, že tam byla nějaká. Kdyby to byla trma, tak že to někdo tečuje, tak ten to může, ale tady ani vlastně nic nebylo. Ne. A znova říkám, má mu někdo to do toho říct. On měl samozřejmě praporek nahoře, ale někdo má říct, sundej to, nebo prostě to. Dej to dolů. Dej to dolů, je to trapný. To jsem jednou udělal a to bylo blbý. Jo. Pak padl gól a já jsem už dělal ten praporek dole. Ale jsi si to rozmyslel. Právě, protože nějaká výhoda.